Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady další videjko z toho, co nás čeká tento měsíc. Ještě ale než začneme, tak tady máme další várku pozdravů. Je vás strašně moc a je vás čím dál víc, takže pokud někoho nevyberu, nic si z toho nedělejte. Já vždycky vezmu takový těch prvních pět, kterých si všimnu jako první, ale, ale určitě pište pod další videjka, čas tam se na vás dostane. Prosím vás hlavně každý pište jenom jednou, aby se dostal i na ostatní, jo. Ať někoho nevyberu třeba dvakrát a někdo třeba chudák se nedostane vůbec na řadu. V dnešním videjku zdravím Ailu. Zdravím Aničku. Zdravím Teu. Zdravím Elču. Zdravím Šárku. Zdravím Andreu. A zdravím Emuš. Já všem strašně moc děkuji za krásný komentáře, za krásné zprávičky. Je to strašně milý to číst a mám z toho hroznou radost. <laughs> no a teď už se teda vrhneme na to, co nás čeká tento měsíc. 6.3. je, už jsem to teda nakousla v aktuálkách na konci, co nás čeká příští týden, je remake šampionátu v Hollow Woods. Bohužel k tomuhle jsem nenašla žádný videjko na spoilerech, takže to vám tady neukážu. Nezbyde nám nic jiného, než si počkat do středy, ale ta je už fakt jako za chvilku je tady, že jo, utíká to strašně rychle, takže pak se na to společně podíváme. No a k tomu ještě píšou, že když se v průběhu úkolů objeví načítací lišta, objeví se minihra, kterou když vyhrajete, přeskočíte ten loading, to načítání. Tohle jsem četla už v některých aktulkách, asi, asi tři aktulky dozadu, pokud se nepletu. Takže jsem teď trošku jakoby zmatená z toho, jestli teda, protože když jsem to četla v aktulkách, tak jsem jako měla za to, že už je to ve hře. Ale tady podle toho, co píšou, tak jako to přijde 6.3. do hry, tak já nevím, jako jsem z toho zmatená, vůbec jako nevím, co si o tom myslet, přijde mi, že jsem se zbláznila, že jsem si to někde vymyslela v hlavě v těch aktulkách, ale fakt bych přísahala, že jsem to v některých četla. Myslím, pokud se nepletu, tak to bylo v aktulkách, kde přicházel um, ten, to neomezený závodění, ty, ty, ty za těch sedm, nebo pět nebo sedm závodů na mapě, který můžeme opakovat jakoby neomezeně a můžeme jakoby mít jakoby nekonečno expu pro koníka. Takže v těchto těch aktulkách mám pocit, že jsem o tom mluvila. A teď to tady je zase, tak já, já nevím, jako jestli v tom je nějaký jako rozdíl, nebo jestli to teda nepřišlo do hry a přišlo to až teďkon. Vůbec netuším. Každopádně přesuneme se na druhou středu v tomto měsíci. 13.3. přijdou do hry francouzáci a skoky přes překážky. Remake francouzáků, ty už jsme si ukazovali v reakci, ale, ale tady ještě je uvidíte. A na ty se strašně těším. Těším se na ně, určitě se na ně podíváme. Určitě si koupíme alespoň jednoho na takový ten test. No ale nepřijdou pouze francouzáci. Píšou tady ještě, že po dobu 6 týdnů budeme mít šanci vyzkoušet nový systém parkourových závodů. Tohle z pokud se nepletu, by mělo být tohle, co teď tady uvidíte ve videu. Já jsem to dávala minulý měsíc do videa, protože jsem si myslela, že to bude vlastně m, součást těch neomezených závodů, který vlastně přidávali teďko nedávno, ale, ale mělo by to být teda tohle. Takže se strašně omlouvám, že jsem v minulém videjku, v minulém jakože tomto, co nás čeká, vydala blbost, přidala, přihradila jsem to tam úplně špatně. Tak, tohle by byla tohle středa, a teď se přesuneme na poslední středu, o který teda v news píšou. A to je teda středa 23., kde přijde do hry výpomoc ve stájích. Pozor, tohle to je hodně zajímavá věc. A strašně dlouho jsem si jako říkala, že by to bylo fajn, kdyby to bylo ve hře. Přečteme si, co píšou. Máte kamaráda, který má hodně koní a potřebuje spéčí o ně pomoci? Nyní se budete moci připojit a podat pomocnou ruku. Takže uh, oni teda v tom news ukázali nějakou nástěnku, takže předpokládám, že přes tu nástěnku nějakým způsobem uh, budeme moci uh, pomáhat kamarádům z péčí o koníky, takže jsem na to strašně zvědavá, jak to bude fungovat. A myslím si, že to je strašně fajn. No ale není to všechno. Píšou tady totiž ještě, že když mluvíme o přátelích, když jste v grupě a chcete použít rekvizity ve výbězích, všichni ve skupině uvidí stejné rozložení. Takže dřív to vlastně bylo tak, nebo ještě teďkom v tuto chvíli tomu je ještě tak, že když chcete ty rekvizity nějak dělat, tak si musíte vlastně všichni zapnout stejně, jo. My když jsme chodili takhle třeba na závody s klubem, tak jsme si řekli, všichni si na rekvizitách dáte Ačko, všichni si ho museli dát takhle, když jste v grupě, tak dáte Ačko jeden človíček a objeví se to všem, jo, nebo Bčko, to je, to je jedno cokoliv prostě, což ale je fajn, a bylo by to ještě lepší, kdyby ta grupa nebyla omezená na pouhých pět lidí. Uh, protože takhle je to furt jako na prd. <laughs> já nevím. No, já bych brala prostě tu grupu, aby byla třeba 20 lidí, klidně. Uh, protože tady to je takový. Je to fakt málo. Potom uh, tady máme ještě jednu středu v tento měsíci, což je středa 27.3. A tato středa v news vůbec není napsaná. Ale píše se na konci celého toho článku Vyleštěte své nejhezčí jezdecké boty, blíží se čas Equestrian Festivalu. Takže já typuju, že 27.3. přijde Equestrian Festival, na který já se strašně těším, protože to je uh, ráj expů pro koně, takže zase potrénuju uh, nějaký krásný množství koníků a zbavím se trošičku m, těch asi tří stránek nevytrénovaných koní ve stáji. <laughs> no a to je vlastně úplně všechno, co se vlastně v článku o tom, co nás čeká tento měsíc, píše. Takže já se s váma dneska loučím, doufám, že se vám videjko líbilo, doufám, že mi odpustíte tu chybu, že jsem tam dala vlastně ty závody v tom minulém videjku špatně a vlastně přijde to až teďkon. Pokud se vám video líbilo, budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem, video můžete taky sdílet. Pokud ještě nemáte odběr, zkontrolujte si ho, prosím, protože YouTube strašně rád maže odběry, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, mějte krásný víkend, užijte si ho. Ahoj!